Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Surviving Mars. Přilítá nám raketa jedna. Máme jednu připravenou kotletu. A si myslím, že prostřídáme. Že bychom mohli, protože že ty rakety oni mají drony. A ty drony tak nějak jako potřebujeme. Takže asi prostřídáme. A já možná udělám tohle, zkusíme tohle. Bylo to... OK. Dobře. Protože to jsme řešili minule, že já jsem nevěděl, jestli ta, když tu budou, že jakože v fulzovkách zbourám, že ji nezbouráte úplně, ale zůstanou tam ty trosky, které můžete obnovit. A teď to byla budova, která je dělaná z toho plánku, jakože z toho prefabu, taková ta instantní budova. No a já jsem si říkal jako, jestli budu potřebovat ještě ten prefab znovu na to znovu postavení, anebo jestli to nepotřebuji. A on je to vyřešený tak nějak jakože šalomounsky, že potřebuju suroviny, které jsou asi normálně potřeba na stavbu té budovy. Takže 12 kovů a 8, jak se to jmenuje, electronics. Tak to je hezké. A s tím jsem teda ale nepočítal, to znamená mi to znova salvaní. Dobrý, ale aspoň jsme se tak nějak otestovali. Kde já mám vás? Jo, no, ty jsi úplně bez baterky, tak to je hezký. Ty asi moc daleko nedojedeš. Ty jsi zde, dobře. Kolik máš ty baterky? Ty máš málo, taky no málo. Hele, běž se nabít. A pak ho půjdeš dobít, no myslím, že by to mělo jít jako, že k němu jenom přijedeme a půjde to dobít. No a dále jsem si říkal, že vzhledem tomu, že už máme tak nějak jako, že na cestě tu loď s těma lidma, tak bychom mohli postavit takzvané living quarters, tedy bytné nějaké budovy. Postavíme to třeba sem. Tak hujíme. Už si začnou stavět. Mělo by to vyžadovat jenom konkrét snad a elektřinu. A to je všechno, takže to je v klidu. Se nemusíme strachovat. Počkej, zas tak ale rychle to nechci, aby to jelo. Jo. Ty asi úplně chcípneš s tou baterkou, takže... To by bude trvat, než tam dojedeš. Jo, a máme někde transportéra. Jo, on je schovaný, proč jsi tady schovaný, ty joudo? Kovy by to chtělo, co? Nějaký zase. Kde máme nějaký kovy? Tady? Počkej, tady byli, že jo? Jo. No, dá mi těžit se, ale. Tak pojď. No, pojď to natěžit, hele. Jsem si to těžil, tady něco je. Dva. Jo, ty už si dojel, tak se dobije, pak ho pošleme hezky za kamarádem. Tak, tady se to staví, to je paráda. To znamená, že lidičkové, kteří přiletí teďka, tak budou... Hele, oni tam mají dobře udělaný, oni tam mají přechodovou komoru v tom. Tak budou tady moci bydlet, 14 jich tam vyjde. Ono pak... se můžete docela detailně seznámit s těma lidma a ovládat je. Opravdu zajímavým způsobem, takže... Vehicle battery low. Na to se určitě taky podíváme. Jo, nepovídej, vůbec jsem si nevšiml. Takže... Ty kamaráde... launch... Nazdar. Počkej, oni tady zůstanou. Oni tady zůstanou už. Aha, oni je tady nechají. Dobře, to je dobrý vědět. To by bychom mohli teda dát asi sem, že jo.
sem, protože tamhle je ten metal ještě tak, aby se na něj taky dosáhl. A že třeba sem, ale zase tak nějak podobně. Tak. First call is... Jo, no blízko domů, tak to jsme tak nějak udělali blízko domů. Jedinou věc, kterou bych ještě teda asi mohl udělat, je Food Depot, aby to neskladovali jako úplně někde vedle, jo. Takže tady začnou vykládat zboží, hoši, super, přijeli nějaký další pomocníci, tak to je paráda. V těch dronech tady začíná být trošku chaos, ale v pohodě. Tak, tady máme asi možnost to vypnout. Ovlivňuje to vůbec nějak něco? Protože se nesnižuje produkce. No samozřejmě, že se nesnižuje produkce. Ono to je udělaný a já to furt blbě ne, chápu, ale já to chápu dobře, ale furt si myslím, že to je jinak, než to je a zápětí si to uvědomím a to jsou směny, že jo, to znamená, ono to furt bude, protože bylo odpoledne, byla odpolední směna, nebo druhá, první, druhá, třetí, že jo, odpolední řekněme, tak to jelo naplno normálně, jak to má jít a já furt tak nějak jako mám v hlavě zafixováno, že to je něco ve stylu jako snižování produkce, že to, že když prostě třeba plácnu máme, bude to všechno zaplý, bude to produkovat 3, když vypnu jeden, bude to produkovat 2, když vypnu druhý, bude to produkovat 1, když vypnu třetí, bude to produkovat 0. Ne, když mám 3 zaplý, bude to produkovat furt 3, tady teda 2, ale jako v našem příkladě 3, ve všech třech směnách, když vypnu tuhle, tak večer to prostě nebude produkovat vůbec nic, ale v těchto dvou zase furt to bude produkovat maximum, takže tak to je. Což mě přivádí na myšlenku, že škoda, že nemůžeme snížit produkci prostě. Jo, že nemůžu jenom čistě, OK, já bych chtěl, aby to jelo furt, jo, ale nechci, aby to produkovalo 2, ale třeba jenom 1,2, nebo jo, lehce nad ten požadavek, protože my potřebujeme jeden, tak, nebo ať to produkuje jeden, že jo, máme zásobu tanku, tak v pohodě. Nevím, je to takový, možná bych ještě bral, ono by to asi bylo moc složitý ve výsledku, kdyby to tam takhle bylo, takovýhle detailní až možnosti, řekněme. Ale asi bych se možná nezlobil, no, nevím. Jo. Ty. Počkej, tady anomálie, tady je anomálie, aha, vidíš to. Tak, už jsou zabydlený hoši. Nejsou, nemají jídlo. Přivezli jsme vůbec lidi. Já jsem vlastně lidi ještě nepřivezl, že jo? Si to nepamatuju z minula. Přivezu. Vezu lidi. Nevezu vlastně lidi, že jo? Vezu materiály. Jo, protože jsem plánoval něco úplně jiného. To je tak, když zase nahráváte s pauzou. OK. Plánoval jsem tohle a... A ještě něco, že jo? Machine parts, jasně. A my jsme potřebovali ty směny a... Tohle hydroponickou farmu pro lidi a nějaký diner třeba nebo něco, jasně, jasně, už si to vybavuju, co jsem vlastně plánoval. Tak to opraví někdo, to je hrozný, on to trvá nějak. No to neudělá automaticky, no to je... No dobře, ale to stačí. Vlastně nemusíte mít všechno, nemůže draka, nemůže... nemůže označit oba. Ale, padlice.
Tohle tady ovládání je opravdu takový ne moc dobrý. Sector scanned. Skvělý. Jak jsme na tom s tou s elektřinou? 6,14,2, dobrý. Ne, já myslím, že kovu máme docela dost, hele. kovu máme dost. Jo, hele, běž to vyložit asi. Pojď to vyložit sem, tady nemají. Pojď to vyložit sem, unload here, tak. Unload here, tady je jaká produkce, 6,4, dobře. Tak, jídla máme kolik? Jenom 3 jídla. Ty vole, jenom 3 jídla, jo. No tak dobře, no. Jsem myslel, že budeme mít víc jídla. Vehicle battery low. OK, kde zas tady? Jo, to je v klidu, prosím tě. Jo, nám ta raketa už dorazila. To znamená, že si můžeme passenger rocket a dáme si age groupy jsme dali takhle. Specializace. Hele, asi nám je to ze začátku tak nějak jedno, já stejně úplně nevím. Other, ok. Aby jsme byli genderově korektní, tak tam musíme mít další. Dobře. Sexy. Budeme mít sexy botaničku. Co to je, ty vole? Celebritu. Ach jo. Gamera, jasně. To je strašně, strašně důležitá vlastnost a schopnost, kterou v prvních dnech kolonií na Marsu budeme potřebovat. Aby někdo byl gamer. Pro gamer nejlíp třeba. Tíkra. A nebo YouTuber. Pošleme tam YouTubera. ty vole. Tak jo, idiot. No, tak to by se dělo. Tak to už tam bude poslat YouTubera, tak můžeme rovnou poslat. zvláštnosti. Guru, turist a vegan. Zvláštnost, vegan. OK, turistu nechceme. Hele, necháme to takhle. A jo, my můžeme ještě, ty kráso, tak to je, jako, my můžeme vybírat až takhle moc brutálně, jo. No. To je dobrý. Pokud chcete strávit jeden díl čistě výběrem kolonistů. Já teda asi ani ne, hele. A to si myslím, že my máme jenom 115% difficulty, takže to je asi úplně relevantní tohle z to. Ne, počkej, posiču. Tak to... já dám teďka launch, anebo dám buy? Actually, you want to buy 50 up now? No tak dám normálně launch, že jo? There are... Nedám. Jak je tam naťukám? Přijde, když jsem to dělal už do prkínka. Teď mám nějaký totální absolutní zásek. Přijde znovu zavřít. Má passenger. Age group. Jasně. Dobře. Available residencies on Mars 0. Není to tím, že to máme vypnutý. OK. Aha. Launch. OK, teď se mě to ani neptalo, tak to bude zajímavý. Passengers 12 jídla. OK. Tak je to tím, že máte vypnutý ten dom, když to nejde. Dobrý, tak hlavně, že mi to řeklo, jakože... Ach jo.
Co budeme dělat teď, hoši? Jo, teď jdeme... Víte co? Boom. Boom. Ty by ses měl taky jít dobít, boom. Tak, naloží droníky a jte. Takže takhle. My to můžeme ale už stavět, víte co? To je to. Takže já budu potřebovat určitě třeba takový diner, který bude sloužit jenom čistě večer. Budeme mít otevříno, to dáme semhle, tak se mi líbilo. Dobře, my budeme potřebovat určitě i hydroponickou farmu, která nám bude... Jasně, která nám bude dělat jídlo. A není lepší místo, mít, kde mít hydroponickou farmu, než za restaurací. Takže sem, OK. Skoro jsme rozflákali ten dům. No jako je to na těsno, prosím, pěkně tohle, to nevím. A pak jsme říkali věci jako rare metals extractor, že jo. Too far from domes. Oh, shite, tak to je zrada zradová. Tak to by ta hra neřekla. Takže počkej. Takže... zjištění dne. Věci, které vyžadujou lidi, jako kolonisty, jako zaměstnance, nebo jako pracovníky, tak musí mít v rámci toho dosahu toho domu, jo? Což je teda hodně na prd, ten dosah, upřímně. Filter by trades, open, quarantined, OK, priority, tady se navíc nedá nastavit žádná ta, tak to je taky fajné. Jo, takže my budeme muset, dá se třeba tohle přesunout? Nedá, to je hezký. My když bychom třeba chtěli postavit druhý dům, tak semhle. Ideální by bylo sem. Ne, ideální by bylo sem. Můžeme přes ty jako kameny tady, evidentně můžeme, ty malý nevadějí, dobře, tak to by bylo v pohodě. Takže semhle bychom mohli postavit, nebo tady by to bylo takhle ideální, kdybychom to postavili. Jo. Úžasný. Takže tohle... Power shortage. Já mám power shortage. Jak to, že mám power shortage? To se vybíjí. To se taky vybíjí. Zapneme tohle, no. Oxygen shortage. No samozřejmě, protože máme směnu teďka tuhle ranní. Je v pořádku. Vy se můžete zatím vypnout, ale proto jsme měli shortage, protože byly zapnutí. Dobře, my uděláme jeden jednoduchý test. Tady uděláme test, protože samozřejmě nevím, jak to funguje. My vezmeme Concrete Depot, postavíme ho zde, protože v podstatě nemusíme stavit, že jo. Loadneme CTRL plus klik je 5, dobře. Tak 10, prej. Ne, to je jedno. Pojď, tak, Concrete. Unload. Tak, výborně. A teďka uděláme boom. Co se s tím stane? Zmizí to? Suroviny půjdou do háje? Ne, suroviny zůstanou a droníci to rozeberou na nejbližší... Jo, ono zmizí to vlastně na čem není.
OK, to je chytrý, to je dobrý, to se mi líbí, takže co? Takže tohle. A prom prom prom. Kde to máme? Universal Depot. Sem třeba. A tohle je Metal Depot. Metal Depot. Třeba semhle. Tak. Bum. Bum. Máte miliardu práce, hoši. Tak. Ty ses nenabil, tak běž ty. Ty se běž nabít. Tak, hoši, to přeskládaj. Krása. A my si mezi tím uděláme prostor pro další potenciální dům. To je super. Jo, ono to nedělá ten rozsah, protože to je passenger rocket. Okay, rocket. Anomaly found. No, paráda, aspoň nějaká anomálie. Takže to dáme sem třeba. Kde? Tady? Aha, paráda. Teď asi brzo kejchnu, tak všichni, kdo máte sluchátka, tak se připravte. Ach jo. Full of hope and determination. Já, všichni jsou úplně. Všichni jsou Founder Stage. New colonists have arrived. Co to je Founder Stage? To je to, co se odklikle rychle, že jo. Zbývá nám 9 dní, 23 hodin. Jsem říkal, že asi brzo kejchnu, tak všichni se připravte. Co máte sluchátka, protože to bude bolet. Jak tam běžej. Tak, pojďte se Night Shift, Second Shift. Hele, nechci tuhle, chci jenom Second Shift, chci 14 až 22, to je ideální pro nějakou takovouhle. Tak, jídlo zatím máme, tak není asi potřeba úplně, aby jídlovali. There's more to the barren environment of the red planet than meets the eye. Subsurface. A veritable treasure. Okay. Tech máme strašně pomalej. To si všímám, že oproti jiným. Oproti té hře, jak jsem hrál to, jak kde vás to učí, tak to mi to zase jako asi extra rychlý, ale vím, že tam byly různý ty třístovkový třeba, když jsme si ze začátku dělali tu kampaň nebo tu hru, tak tam bylo i 300 výzkumu. No a budova, apartmenty, nákladový prostor, jo, dobře. Subsurface heating. To jsou tam, ono se hraje totiž na teplotu, na chlad a na teplo a vím, že mi minule chodili jako, že jim byla zima, ale já úplně nevím, kde, co a jak. Komfort, morálka. Dobře. Co dál jim tam můžeme? Generuje research, no ale kolik, to už mi to neřekne, že? To bych docela potřeboval, ale na to si počkáme asi až do jiného toho domu, a nebo ne, protože vlastně tady tyhle nebudou makat jako v rámci. My můžeme postavit. Jo, to chce být přímo v tom, jo.
tak to je zase další zrada. OK, ty bláho. Proč? Chtěl bych asi zvednout trošku morálku, ne? A kom... Jak se to, což je se to... komfort. Jak je to tady kde uvedený? Service komfort. Jo, takže ty budovy mají různý komfort. A... Ono se pak průměruje a to je ono. Dobře. Takže třeba když jsme to chtěli zvednout, tak potřebujeme samozřejmě více těch 50 nebo 60, nebo kolik to máme. Je zajímavý teda, že parky mají jenom 40, tak se to sčít. A to je average, tak to nemůže být blbost, jo. Ach jo. My nemáme děti, tak je nám k ničemu stavit tohle, jo. Ale postavíme research lab. Teďka. Což je to potřebuje? 8 electronics. Dobře. Tuhle srandu máme naplněnou, tak ji odstartujeme domů. A necháme tady jenom tuhle. Sektor scanned. Anomaly found. Super. Paráda. Takže ty, kamaráde... Ne, ty. Ty ne. Ty. Počkej. Jo, on je tady totiž. Tak pojď sem a ty druhej pojď sem. Dobře. Běž se nabít taky. Ještě to nepřeskladnili všechno. Tak, hurá. Konečně to přeskladnili. Oni to tak nějak přeskladnili. Všude. Tak rovnoměrně oni to přeskladnili, to je hezký. Se mi líbí. Konkrét zatím... Máme toho dost, tak není potřeba spouštět. Tady se to staví. Jo. Tady potřebují práci, no. Jim dáme práci teďka, hele. Neboj. What the hell? Cordulavir. Špatná specializace. Jak ti nastavím... My asi nemáme úplně nějakýho toho botanika. Potřebujeme botanika, co? Nebo co, koho potřebujeme? Select fire. OK, select of fire, dobře. A je tady nějaký přehled? Colony overview. Unemployed and looking for work. 4 jsou nezaměstnaní. Hele, brimming with enthusiasm, super, tak vyhodíme, ty máš nízkou morálku, tebe vyhodíme, kamaráde, kdo tam půjde místo něho? Já můžu uzavřít tento pracovní slot, aha, to je zajímavé. Ale nemůžu už ovlivnit, aby se tam někdo dostal.
Our initial spectrographic analysis confirmed it. Chromium. Oh. To find such a rich deposit of such a rare metal. Important was an understatement. Takže my jsme našli chromium a máme dvě možnosti. Buď to ostudovat, to naleziště, čímž získáme Engineering Research Boost 10%, anebo to v podstatě vytěžíme, nebo zneužijeme, využijeme to naleziště a budeme mít to naleziště. Máme tohle. Kde to bylo? Tady, že jo? Jasně, v pohodě, ale to máme dost. Ty tady můžeš asi zůstat, ne? Ty... Ale ty pojedeš sem. Ne, ty pojedeš zpátky se nabít a uvidíme... Co s tebou? Ty bys mohl jít těžit ten kov, ať ho máme uskladněný. Jak jsme na tom... Tohle chci, jo, ono se to přepíná. Tady to je konečně, hurá, super, paráda. Botanisti 0, bez specializace 7, inženýři 2, geologové 1, medikové 1, tady jako někde vidět, kdo je kdo a bez specializace. Bez specializace, geolog, inženýr, bez specializace. To už je zase zpátky, 4 jsou nezaměstnaní. Dobře. Specializace, důstojník, bez specializace, paráda. Bez specializace, vědec, ty to tam povede. Inženýr. Tebe vyhodíme. A ty jsi bez specializace. Jak tě tam dosadíme? Set workplace. Že by... Alkoholik. No, nevadí. Nevadí. V pohodě. Tak, dobře. -4,5 jsme. Proč jsme -4,5? Kde jsme -4,5? Tady jsme -4,5, že jo. Jo. A docela nám to šťaví baterky. Takže... Bude chtít postavit nějaký solární panely tady, aspoň velký tady. Tady jsme v klidu, že jo? Tady potřebujeme kolik? 25 produkce a 39 spotřeba, ty kráso. No to je hezký. To je hezký, budeme potřebovat více jak jeden solární panel, ale tohle slušně zaprášený tady. No active research. Research complete. Anomaly analyzed. OK. Spousta věcí najednou. Tak, ještě si zvolíme v téhle epizodě výzkum a to bude pro dnešek vše. Cože máme na výběr? Tebe, na tu vodu, dobře, to není špatný, můžeme zastavit aspoň tamto. I vlastně mi potřebujeme víc vody už teďka. Levnější prouby a deep scan. Drone huby jsou postavený s dvěma dalšími drony a maximum dronů je až 80, tak to je hodně slušný. Generuje 100 výzkumů za den, za každý RC Explorer. Multiple vehicles result in collaboration losses. Co? Více vozidel vyústí ve ztrátu spolupráce, cože? To nevím, co znamená. Tohle je ten ohřívač, tohle to nám vlastně zajistí to, že ty senzory nebudou potřebovat elektřinu ani údržbu.
Tohle je více žadatelů, tohle je 10 výkonnost pro inženýry a geology, tohle je, že dostaneme grant milion, teda miliardu, a tohle je ten breakthrough. Mně se líbí teda, jo, a tohle jsem přeskočil, tohle je extraktor, upgrade, increase production, increase, to ne. Cargo space, to mě taky úplně neláká, byty. Tohle to umožní vlastně odstranit ty zbourané budovy. Tohle to je nová budova, tohle to je ten vapor na to zachytávání vody z atmosféry. No. Nejsou to úplně zajímavé možnosti teda. Tak jo. Halejte se. To je všechno pro dnešek. To je všechno pro dnešek. Docela některé věci jsme zjistili, že fungují jinak, než jsme si mysleli. Nebo spíš já, než jsem si myslel. Takže... Jo, jsme minus 6 už jenom, nebo 6,5. Musíme stihnout, než nám už máme jenom. Ještě jeden potřebujeme. Ještě budeme potřebovat jeden. A ten dáme... Třeba sem. Je problém, ale že už bude noc a jak tak bývá v noci, to sluníčko nesvítí, takže solární panely nám tady budou celkem naprd. Auč. To ale budeme řešit až někdy příště, protože dnes je to všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Surviving Mars a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.